Kruh se uzavřel ve Vidlák 8. října 2024. Je to skoro přesně rok, kdy se začaly navazovat kontakty mezi zemědělci a začalo se mezi nimi mluvit o nějaké důrazné akci. Jako obvykle jsme v tom nebyli první. Poláci už měli první akce za sebou, Němci byli ve fázi svého důkladného plánování a ještě důkladnějšího organizování. Francouzi už dělali první pokusy se zapálením ulic v Paříži a všichni dohromady už vymýšleli velký zemědělský protest před sídlem Evropského parlamentu. U nás bylo samozřejmě ticho po pětišině. Zatímco v Německu protesty organizovali odbory a agrární komory, u nás byl středula naprosto v pohodě a agrární komora také. Dle svých slov dávali přednost jednání s panem ministrem. Ale situace už začala štvát základní odborové organizace a ještě víc zajídala zemědělcům. Především těm středně velkým, kteří skutečně produkují a živí se sklízením obilí, nikoliv sklízením dotací. Do toho přišla taky ona slavná dohoda o dovozu obilí z Ukrajiny, která vlastně až do letošních žní kurvila ceny. Ne pro vás, samozřejmě. Cena chleba i mouky rozhodně neklesla, ale klesly výkupní ceny obilovin. To je vlastnost burzy. První prodává ten, kdo má nejlevnější komoditu. Až všechno prodá, dojde na toho, kdo je druhý nejlevnější. A tak dále, a tak dále. Pokud chcete také prodat, musíte akceptovat cenu. Pokud ji akceptovat nechcete, protože je pro vás příliš nízká, nikdo se na vás nezlobí, můžete počkat. Ale také se nemusíte dočkat, protože levné produkce je tolik, že cena prostě nevzroste. Tehdejší obilná dohoda byla tak dokonalá, že Ukrajina vycucala všechno, ale totálně všechno. Občas k nám dolehnou zprávy, že ukrajinští pekaři varují, že nebudou mít z čeho péct, protože všechny ty Black Rocky, Vanguardy a další investiční fondy raději obilí vyvezli, než aby ho levně prodali ukrajinskému lidu. To dá rozum. Když můžete na Ukrajině za 1000 koupit a na světovém trhu za 4000 prodat, tak je to biznis, kvůli kterému stojí za to korumpovat, vraždit, dezinformovat a dělat ze všech, co proti tomu bojují, pro ruské kolaboranty. Zdravíme Zdeňka Jandejska, jeho soud s Vondrou brzy začne. Ukrajina tehdy za sebou měla dva mimořádné roky, takže vývoz komodit trval docela dlouho a srazil ceny v EU leckde i pod hranu rentability. Letos se o žádné takové dohodě moc nemluví, protože Ukrajina bude mít zřejmě co dělat, aby se z letošních výnosů uživila sama. Ale neberte mě za slovo. Klidně se může stát, že za měsíc začnou opět z Ukrajiny vyvážet ve velkém a naši zemědělci budou tam, kde byli loni. Další příběh znáte. Nejprve se dali dohromady odboráři pod vedením Djufka a Djurča. Zorganizovali demonstraci ještě s dalšími odboráři, kteří se podělali strachy ještě na pódiu a členka TOP 09 Petra Mazancová se ve spolupráci s Danielem Takáčem pak už snadno postarala o rozvrácení celého protestu. Středula měl ještě dva měsíce co vysvětlovat a musel se hodně snažit, aby se zapomnělo na to, jak mi podával ruku a tleskal mému projevu. Po odborářích se pak ustavila skupina zlých zemědělců kolem Zdeňka Jandejska. Ti povzbuzení německými kolegy zorganizovali vlastní protest, nicméně i tady se hned našli stávkokazové, kteří požadovali, aby protest nebyl protivládně zaměřen a požadovali zajištění agrární komorou. Demonstrace měla smysl jedině tehdy, když se k ní přidá hodně traktorů, a tak se sice v Praze sešlo 800 strojů, ale protest byl naprosto umírněný. Nebýt tohoto prvního protestu, agrární komora by nic nezorganizovala. Trpělivě jsem všem zemědělcům vysvětlovali, jak to dneska funguje, že vedení agrární komory má slíbená teplá křesílka v Bruselu a jejich úkol není pomoci českým zemědělcům, ale udržet klid na Fialovo vládnutí a výborného nic nedělání. Zemědělci nakonec neuvěřili Vidlákům, Jandejskům, Velebům, Březinům a dalším, že je Jan Doležal jen vodí za nos, ale uvěřili Doležalovi, že to s nimi myslí dobře a nakonec protesty zorganizuje. Jedna traktoriáda ještě proběhla a došlo na hnůj před úřadem vlády, který ovšem měli i na svědomí ti zlí zemědělci. Ale agrárnímu komorníkovi se zemědělským svazem se do krámu moc nehodili. Zemědělci se pak dočasně smířili
a chystali spolu s odboráři velkou demonstraci 14 dní před eurovolbami. Před vlastní demonstrací mělo dojít na hnojové pozvánky, ale došlo jen na tu první před repořížskou radnicí. Pan Cintula postřelil Fica a Středula s Doleželem rádi demonstraci odvolali. To víte, aby přispěli ke klidu. Samozřejmě ujišťovali, že pokud nebude jejich požadavkům vyhověno, zase se k demonstrování vrátí. Zlatý oči. Středula se spokojil s růstem platů ve veřejné sféře o nějakých 1500 korun a zemědělské požadavky skončily drobným držhubným. Školníci, uklizečky a kuchařky mají být nákladově přesunuty na zřizovatele škol, tedy povětšinou obce. Zemědělci nedostali ani to, co požadovali úplně na začátku a celou věc zachraňuje mizerná úroda na Ukrajině, díky které zatím není tak tlak na export. Zatím zemědělci ani odboráři už do voleb nijak nezasáhli. Voliči se nakonec rozhodovali podle jiných kritérií. A naše předpovědi, ty se právě vyplnily. Včera se na agrární komoře pochlubil, že jejich šéf Jan Doležal právě se stal viceprezidentem nevládní evropské organizace COPACO-GECA. To jsou ti, kteří radí Lajnové, jak evropské zemědělství zničit co nejrychleji. Až budou čeští zemědělci prodávat své firmy, které budovali od začátku, až budou prodávat půdu svých předků, až budou jako poslední zhasínat ve svých provozech a budou přemýšlet, proč se tak stalo, je to celé vlastně hrozně jednoduché. Stalo se to, protože uvěřili Doležalovi a neuvěřili Jandejskovi. Primárně na své rozhodnutí doplatí oni sami, ale sekundárně na to doplatíme i my, až zjistíme, že už nám tady v republice nepatří ani ta hlína, ale rozhoduje o ní nějaký americký investiční fond. Kruh se uzavřel. Doležal si s českým zemědělstvím vytřel síkel a všichni můžou přemýšlet, kde se stala chyba. Na rozdíl od dávné kolektivizace totiž tentokrát o svoji půdu přijdou nevratně.